Já vás vítám u nového videa a dneska to je Fort Blocks a toto je prvýkrát, co to hraju. Je to Fort Blocks a jdu si to zahrát, takže pole. Aha, je to takto na bomba. OK. Nevím. Doufám, že to bude dobré. Bomba. Tak to je paráda. Chodení. Tak to je bomba, to je to, že Redbird. OK. Tak, bro. Co to je? Dobre, poď. Půlku mapy nemám. Všetko. Já jsem letěl. Ale nechcípal jsem. Dobré. OK, aha. Bomba. Tak to je bomba. Je to někde. To jsem spravil. Aha. Dobré. Chápem. Smakavě to někde je, ano. Aha. To je super hra. Bugino, tak tam jdem. Dobré, už vím, jak tyká se bomba. Super. Já chci jezdit. Tak, no. Tak. Nejezdí se teda dobré. Jo, to je zlý jezdění, to je s tím autem. Strašně rychle. Aha. No. Come on. Jej. No, dobré. No. Joj, konečně. Já konečně hned nabůdám. Dobré. Kašlu to. O čem je táto hra? Gratuluji vývojárovi. No. To vám budu hrát. Tak. Tak, Rivals, pěkně, jdeme si zahrát Rivals. Tomber, jdeme si zahrát Rivals. Jak vždycky, ale jiné hry, nevím, nehrám. Můžete mi napísat dole do komentáře a budu rád, když mi dáte subscribe a like. Díky moc. Dobré. 1 FPS. Bomba. 2. Bomba. 2 FPS. Bomba. Ok, už mám 21. Ok. 2. Aha. Level 2 nechceš jít ke mně. A počkej tu. Tak pojďte, chlapci. Tak moc si věříte? Já jim ukážu. A jak minule jsem říkal, za 100 odběrat i subscribe si dám, odhalím se. Budu moc rád, když mi ho tam dáte. Jo, já vím. Nepište mi do komentářů. Hej, ty hraješ Iva? Hraju Iva, jo, hraju Iva RPGčko, ale jo, no, tak co? Pade. Jo. No nic. Máme už 100.
Brosky. Dobre. What the heck? 40, poď. Wow. To sa mi napáči. Ježišmarienka sveta. 60 mi chýbalo, keby ho dvakrát trefí. Borče, ja im dám více než ty. Tak, to je bomba. Ja by som chcel ísť proti nemu. 100, nazdar. Seklo sa mi to. Pade. No, pade. Easy. To není, teda. Priznám sa. Dobre. Ďalší pade. Dám im ďalšie. Chvíľku sem dojdu. No jasne, už letí z toho. What the heck? OK. Uzínko mu daj. Pozor, snajpí. Je to snipe? Neskoro. Je to? Ježišmarja, krasota. Dajavím sa trifat. Dobre. Gratulujem. Za chvíľku dojde kovi. Nazdar, kámo. Čau. Adios, amigos. Ježiš, tak ten dostal. No. Co zas? 3-1. Kam? Fú. OK. A tam ten cápek trošku dostal. Wow. To je trefil. 100. OK. Joj. Moje mírničí. Kde? Tak to ne. Kde je, bro? Kde je? Ja nevidím. Oj. No a co to má? Co to brasky? Au. Ja som nevidel. Kamu? Ja som hned zapiť, pozerám. Nič som nerekol. OK. 100. Chcem, poďa. Daj si na 100. Pade. A to je ten 130-kový. Chápem. Trošku aj chápem. Bomba. Aj do zhora. No. Hop. No. Dostávam. Odkiaľ? Daj pokoj. Neviem, odkiaľ dostávam. Nervy som chytil. Trošku nervy, lebo nebaví mňa to. Keď cápek takéto sračky používa. Toto je odbuchovač. Môžem mu dať. No, bomba na druhej strane. Bro, odkiaľ sa tam dostáva? Ja by som sa lekel. Srat. Nevadí, poďme. Zabijeme ich. Vadí mi trošku ten cápek. No nic. Kde je?
dezodorant. Ja to... Nebaví mňa toto. Kámo, akože nervy troška, lebo bola furt ten istý čurák. Pardon. Ale chodte do jasné. Padaj. No, ja už ho chcem zabiť. No. Ne, to už Skač, ne, trošku. Nekam musím skákať, co robím? 40. No. Ty vole, páde, nazdar. Poďme. To nechaj sa to RPGčko, dobre. Nechaj sa, bro. Dobre. 100. Poď sem, aligátor. Tak, kde je? Mne sa to seklo. Fakt, kámo, fakt. To je prvýkrát mám na videu nervy, hej. Sekne. Posledné sa mi to sekne. Ah. 25, kámo, co chceš po mne hrať? No poď, ježiš, nemám čas. No poď, rýchlo ťa. To fakt, kámo. Bomba. Asi najhoršie video, kámo. Toto fakt bolo najhoršie video. No, bože, vám to musím reknúť, ale toto je koniec videa. No, fakt bombové video. A čaute. No na budúce sa vidíme a dúfam, že bude lepšie video, lebo toto je aká. O tento sa nechcú baviť. Čaute.